Já vás zdravím. Moje jméno je Tomáš a vítám vás u série Hlasy Hradce. Jsme na Velkém náměstí, na místě, kde se setkává historie s každodenním životem. Zrovna tady mluví Hradec nejvíce nahlas, ať už jde o lidi z minulosti, nebo o lidi, co tu aktuálně žijí. Pojďme si říct o kulturním Hradci něco víc. Tady na Velkém náměstí máme i Bílou věž. Jediná věž, kde velké ručičky ukazují hodiny a ty malé minuty. V Hradci prostě čas měří jinak. Velké náměstí je možná tou největší kavárnou pod širým nebem. Stačí si sednout a zaposlouchat se, jak se minulost prolíná s přítomností. Secesní palác, který ukazuje sám sebe. Uvnitř moderní obrazy, venku příběh minulosti. A ať už přijdete na kávu, nebo jen tak, atmosféru Velkého náměstí vždy ucítíte. Je to takový obývák Hradce, který vás vždy pozve dál. Jméno je Lucie Peterková, jsem tisková mluvčí Muzea východních Čech v Hradci Králové a zároveň mám na starosti komunikaci s veřejností, mimo jiné. A my se teď nacházíme ve stálé expozici Cesty města v části k Salonu republiky, která se zabývá v podstatě komplexní historií města Hradce Králové. Vlastně teď se nacházíme v expozici, která je celé věnována historii města Hradce Králové, tudíž tímto plníme tu roli nejenom pro domácí, ale samozřejmě také pro turisty, aby se mohli seznámit s širokou, zajímavou, bohatou historií města. Tím pádem spolupráce na téhleté expozici byla velmi úzká, patří městu Hradec Králové. My jsme v podstatě nositeli toho duševního vlastnictví a držiteli a zároveň tady velmi rádi v té honosné kotěrovské budově vítáme všechny. A co je super, že jednotlivé instituce, organizace, ale i neziskovky mezi sebou spolupracují, toho si velmi osobně cením. Je to totiž hodně znát na těch aktivitách, že se tu vlastně nehraje na těch separátních písečcích, takže potkávají se jak instituce, tak jednotlivci, ale právě i třeba komerční subjekty, které chtějí v té kultuře spolupracovat a slyší na sebe, a to je fajn. Na práci v kultuře v Hradci Králové mě nejvíc baví, že se neustále potkávám s lidmi, s kreativními lidmi, kteří jsou nadšení a chtějí vlastně něco dělat pro ostatní. To je nesmírně inspirující. Tak Hradecká kulturní vzdělávací společnost vždycky s příchodem podzima má poměrně mnoho aktivit. Dalo by se říct, že nevíme, kam dřív skočit. Včera skončily slavnosti vína a burčáku, hradecký koštýř, který se těšil hojné návštěvě, ale už v tuhletu chvíli připravujeme martinské trhy, příjezd svatého Martina a samozřejmě vánoční trhy. To je to hlavní, co vlastně Hradecká kulturní vzdělávací společnost na podzim dělá. Mám velkou osobní radost z akcí, které se nám podařily připravit pro naše návštěvníky, pro hradečáky v rámci oslav 8. výročí. Mezi nimi asi vypíchnu dronovou show, kterou jsme připravovali opravdu dlouhou dobu.
Byly to stovky hodin práce a byli jsme odměněni bohatou návštěvou. Přišlo 20 000 návštěvníků. Máme z toho velkou radost. A z těch externích, na kterých jsme měli možnost alespoň trochu spolupracovat, je například akce 80 balonů nad Hradcem, protože ta byla nepřehlédnutelná úplně pro každého. Já myslím, že ať už naši návštěvníci dorazí na kteroukoliv z našich akcí, tak už vždycky jim nakonec udělá největší radost procházka podél vody, návštěva soutoku, i nádherná architektura v Hradci Králové, krásná díla pánů Kotěry a Gočára určitě stojí za prohlídku vždycky. A nakonec zakončíme Kulturní Hradec zastávkou u Klisperova divadla. Místem, které je srdcem hradeckého umění.